sa, kde holinek holití? Znám. Neba, opakovanie je matka vtipnosti. Opakovanie je matka múdrosti. Právě. Takže, tehodne... Opakujeme pro všechny kecky. Maličky s opakováním vám umožní neomezeně volat už na pořád Monamon. Nakl jsem motorku, projel s ní celou zemi. Zastavil jsem a přišel a vykručelo mi. Dal jsem tuc a rázem ocitl se zemi možností. Tak jsem potkal Bronsna, kámoše a Grom. A díky tuc vidím věci, který dřív jsem neviděl. A teď všechno je možný a všechno je možná. Zemi možností. Těšíte se na nové příběhy, nové recepty, nové hrdiny? Tak jste si zapnuli ten správný program. Víš, ani kachnou. Nejmení. Ani tohle, co tak prsa. Pět neznámých hostitelů. Pět nadšených amatérských kuchníků. Spojuje jediné, touha vyhrát a dokázat to. Sobě i ostatní. Výhra je pořád stejně lákavá. Kdo si odnese 50 tisíc a titul nejlepšího hostitele? Na všechny čeká pořádné překvánko. Koho úkol týdne potěší a koho zaskočí? Já to řeknu celé želatina, ale až to dojíme, já ano, je tu vaše oblíbené prosceno. Držte si klobouky, začínáme. Tentokrát z Prahy a středních Čech. Středočesko-pražské prosceno jsme odstartovali včera u Daní. Tatarky, muslimky a studentky.